Vítejte v dnešním expresním metrobusu. Tentokrát vyrážíme po trase linky 207. Přes zastávky tramvajové výluky pokračují, nové autobusy pro Arrivu a tramvajový označník na nádraží Vysočany. Doufáme, že nejedete na černo, protože ve všech tramvajích si můžete koupit jízdenku bezkontaktně. Připomínáme, že cestující jsou povinni se za jízdy držet, protože to bude jízda. Ukončíte nástup, expres výjíždí. V noci ze soboty 4. května na neděli 5. května skončila výluka tramvají na nábřeží Kapitána Jaroše, která obousměrně zastavila provoz mezi Štefánikovým mostem a Štrosmajerovým náměstím. Na tuto výluku hned navázala další. Do pátku 17. května je obousměrně přerušen provoz v úseku Dlouhá třída náměstí Republiky. Tramvajové linky 6, 8 a 26 jsou vedeny odkolenem přes Hlávkův most a linka 15 je od Masarykova nádraží zkrácena do zastávky Bílá labuť. Nočních linek se omezení týká také. Linky 91, 94 a 96 objíždí vyloučený úsek taktéž přes Hlávkův most. Od soboty 11. května do pátku 31. května bude z důvodu opravy železničního mostu přerušen provoz tramvají mezi zastávkami Otakarova a Kohynor. Linka 4 bude prodloužena přes Kohynor na Černokosteleckou. Linka 23 na Kubánské náměstí. Linky 6, 7 a 24 budou ve směru z Cetra zkráceny do zastávky Otakarova a budou pokračovat do obratiště náměstí Bratří Synků. Bude zavedena náhradní autobusová doprava v podobě linky X7 v trase Otakarova Bohemians-Kohynor. Dále ve všedních dnech po 20. hodině a o víkendu celodenně bude zavedena linka 37 v trase Čechovo náměstí, průběžná, strašnická, ústřední dílny dopravního podniku. V 7. díle Expressu jsme vás informovali o 12 nových kloubových autobusech pro Arrivu. Cestující se jimi již mohou svést na linkách 332 a 339. Arriva se pro ně rozhodla kvůli nárůstu počtu cestujících mezi Prahou a Středočeským krajem. Jak uvedl radní pro dopravu Středočeského kraje František Petrtýl, jedná se o další z mnoha kroků, jak zpříjemnit dojíždění do Prahy a přitáhnout z aut do autobusu více lidí. 4 autobusy začaly jezdit po Velikonocích i na přetížené lince 380 mezi Prahou a Berounem. Kromě vyšší kapacity vozy nabídnou klimatizaci, vysoká pohodlná sedadla a větší počet LCD obrazovek s informacemi o zastávkách. Těchto celkem 16 SORů se tak zařadí mezi další autobusy, které splňují nové standardy kvality PIT, platné od příštího roku. Dopravní podnik spustil další část projektu Nejedeš na černo. Ke dvěma tramvajím vymlouvačkám, samolepkám na dveřích vozů, sloganu Normální je zaplatit a kampaně Pokuta za půlku se nyní přidávají vtipné texty do stojanů na zastávkách, upozorňující, že se peníze místo pokuty dají využít lépe. Můžete potkat celkem 15 variant, mezi nimi třeba o 8 kg lehčí hned, nebo místo jedné pokuty 4 lístky do kina. Od spuštění kampaně 1.9.2017 odhalili revizoři přes 400 000 černých pasažérů. V celé pražské tramvajové síti si můžete koupit jízdenku bezkontaktně kartou. Každý vůz je nyní vybaven terminálem, který po zvolení jízdenky a přiložení karty vydá již označenou jízdenku. Cestující tedy pak nemusí pokračovat k označovači. Na výběr jsou jízdenky za 24, 32 a 110 korun a jejich zvýhodněné varianty. Ve většině vozů a souprav se terminál nachází u prostředních dveří. Kromě platby bezkontaktní kartou lze nákup provést též mobily s Google Pay či Apple Pay. Smlouva na provoz je uzavřena na 4 roky se společností Bankovní informační technologie patřící pod ČSOB a dopravní podnik jim odvádí 1,99% z každé prodané jízdenky, což je údajně nejlevnější způsob distribuce jízdenek v Praze. Na autobusových zastávkách Terminál 1 a Terminál 2 se nově objevily žluté sloupky, na kterých budou označníky jízdenek. Cestující tak s označením lístku nemusí čekat až do autobusu a místo toho si můžou rovnou jít sednout. Jedná se o investiční akci letiště Praha na požadavek Ropidu, který si od toho slibuje rychlejší odbavení a zlepšení dodržování jízdního řádu především linky 119. Na tramvajové zastávce nádraží Vysočany byl instalován nový označník. No, teda designově se vrátil asi o 10 let zpátky, ale nový je.
Používá technologie e-papíru a díky tomu se na něm můžete pomocí tlačítek zvolit, jestli chcete zobrazit mapu Prahy, jízdní řád všech linek nebo něco jiného. Když pomineme na dnešní dobu dost dlouhou odezvu, tak je to docela šikovné. Druhá strana je ten design. Před nějakou dobou se dopravní podnik Ropit a IPR shodli na novém městském mobiliáři, kterého jsou součástí právě i značníky. A teď si DPP sám od sebe tady postaví takový paskvil. Spolupráce městských firm tím nevypadá moc reprezentativně. Liberecký kraj bude požadovat přepracování studie proveditelnosti pro železniční spojení mezi Libercem a Prahou. Kraj požaduje, aby cesta vlakem z krajského do hlavního města trvala maximálně 60 minut. Tato studie počítá v nejlepším případě se 77 minutami. Hejtman Libereckého kraje uvedl, že železniční spojení mezi Libercem a Prahou je stejné jako před 100 lety, protože doba jízdy přes 2,5 hodiny je srovnatelná s rokem 1938. Zároveň poukazuje na to, že všechna krajská města mají vlakové spojení s Prahou financované ministerstvem dopravy. Liberec jako jediné krajské město ne. Dnešní Express dorazil do cílové stanice. Prosíme, vystupte a cestou nám zanechte like a odběr. Na vedlejší koleji čeká vlak společnosti Metrobus ve směru Instagram a Twitter, který čeká na všechny přípoje. Děkujeme za přízeň a těšíme se na vás opět na palubě našeho modrého Metrobusu Express. Ahoj!